nádherný den. Já vás všechny srdečně zdravím u dnešního výkladu na tři balíčky. Ozývám se po několika dnech. Je mi už trošičku líp. Bylo to docela náročné, nicméně pro mě velmi důležité období, kdy jsem si uvědomila, jaké vlastně prohřešky a chyby sama páchám na sobě, na svém zdraví, jak neumím odpočívat, takže i pro mě to byl takový apel ke změně. Já tedy doufám, že jste všichni v pořádku, že se máte dobře, že vás nic netrápí a že vám slouží zdraví, že se radujete z každé minuty vašeho života. A dnešní výklad bude tedy o nás samotných. Budeme se ptát andělů na to, co máte v tuto chvíli vědět, takže to budou andělské rady nebo andělské vzkazy pro vás, pro tuto chvíli, kdy si výklad najdete. Výklad je kolektivní, nadčasový, takže je úplně jedno, kdy na výklad narazíte, i za nějaký čas pro vás může mít podstatné sdělení, které právě teď v tuto chvíli máte slyšet. Balíček číslo 1 s mušlí, balíček číslo 2 s andílkem s hvězdičkou a balíček číslo 3 s peříčkovými andělskými křídly a já se budu moc těšit u balíčku číslo 1. Nádherný den, já zdravím všechny ty z vás, kteří volili první balíček s mušličkou. Tu úvodní kartičku si odhalíme na závěr vašeho výkladu. Tak a prosím, zdrojové síly, energii zdroje, andělů, duchovních průvodců, co má teď v tuto chvíli vědět balíček číslo 1, jaký vzkaz tady má zaznít pro ty, kteří volili balíček číslo 1. Jedničky. Tak tahle se tak zvláštně zatočila, vrátila se do balíčku, tak uvidíme, budeme trpěliví. Tak to je krásné. Tady je velmi cítit již průchozí proudící energie určitých změn ve vašem životě. Možná jste netrpěliví, anebo cítím tady i ty z vás, kteří jako si tak říkají, já si na to krásné, co cítím, že přichází, opravdu počkám. Ano, byl tady smutek. Je tady takové možná ohlížení se do té minulosti, nebo už jste si tím prošli, ale jak kdyby tím vzkazem tady je, že tady se vyplatí si počkat, protože vy víte, že tak jako sklidíte ty plody vaší práce, toho, co jste zaseli. Král mečů. Určitě je tady veliká zátěž, je tady velké břemeno, které můžete nést tím, že jste uzavřeli své srdce nebo vám tady bylo způsobeno jiným člověkem. Možná jste se po nějaké bolesti opravdu více uzavřeli do toho rozumu. Ono je to běžné, protože zátěž tady je velmi cítit. Ač král pohárů je tady na konci balíčku, takže já to tady vnímám na dobré cestě. Prosím na sedmičku mincí. Vaším vzkazem jedničky tady je to, že opravdu se na sebe, na svůj život máte podívat jinýma očima, máte si uvědomit, jakým obrovským růstem a progresem jste prošli, co jste všechno dokázali. Neobvinovat se za to, co se třeba úplně nepovedlo. Bylo to z toho důvodu, že buď to nemělo ve vašem životě být, nebylo to v souladu s plánem vaší duše, anebo jste na to již nebyli, nebo v tu dobu jste na to nebyli připraveni. Jo, ale tady ta osmička mincí opravdu hovoří
jdete tím správným směrem, ty energie proudí. Otevřete se tady naplno té radosti, protože ta radost bude vstupovat do vašeho života. Ať je spojená s kýmkoliv nebo s čímkoliv, ale nejprve my ji musíme nalézt v sobě a teprve pak přijde zvenčí. Já si tady doplním ještě, prosím, na 5 pohárů. No, ďábel se otočil, ale tak zvláštně, milenci, velekněz. Vy jste si tady prošli nějakým duchovním učením, duchovním vývojem. Bylo to velmi zatěžující a mohlo to být v souvislosti s tím, že ten váš protějšek zkrátka měl zavřené srdce, možná neměl uzavřenou nebo neměla uzavřenou minulost nebo na základě nějakých minulých prožitků. To tady vnímám. Pravděpodobně pro většinu z vás je to ukončená situace, která byla velice náročná, ale pro vás velmi přínosná v tom, co jste se naučili o světě, o sobě, o druhých, a řekla bych, že tady bude i hodně z vás, které to přivedlo opravdu na cestu k sobě samotným, jo, což je velmi jako důležité. Jak kdyby tam bylo využíváno vaší dobroty, ale já chci tady říct, že nic nebylo zbytečné. Ani toto trápení zde prožité nebylo zbytečné. Tak a prosím, z čeho se teda jedničky budou radovat? Veselec. Ale vy si klidně odpočiňte, protože tady... Tak... Tady je král holí. Bude se vám navracet chuť k životu, bude se vám navracet taková i životní vášeň. Po období, kdy jste tady se cítili možná zastavení, uvízlí, je to proto, aby vy jste nabrali sílu skutečně na tu novou životní etapu, která tady je pro vás připravena. Tady se mi otočila 9 pohárů v balíčku. Na veselce, prosím. I s tím veleknězem tady cítím velikou ochranu pro vás. A ať se tam něco nepovedlo, vy máte vědět, že to v tu chvíli bylo pro vás asi to nejlepší. Jo, tam ano, tam opravdu mohl mít někdo jiné hodnoty. Cítím tam tu nevyřešenou i minulost u určitého člověka, uvíznutí v určité situaci, která zřejmě nevyhovující, ale není tam ochota ke změně. Jo, to tady vnímám. Tam pozor na ty návraty a následné útěky toho člověka, pohlídat si, aby to pro vás bylo spravedlivé, a někteří z vás ještě tuto situaci budou opravdu uzavírat pro bloky toho člověka vašeho a neochotu cokoliv změnit na svém životě. To tady jako cítím hodně, ale čeká tady na vás vstup do nové životní etapy. Po velké prožité bolesti, velekněz, velekněžka, takže tady to je, mám hodně jako duchovně silné jedince. Ale cítím tady pro mnoho z vás i opravdu utajené vztahy, bolest vlivem třetích osob. Vy zase otevřete to srdce sami sobě. Nezanevírat, prosím, na lásku, protože ta bolest, kterou jste tady prožili, nebyla láska. Nebyla to láska, bylo to duchovní učení. Vy tady opravdu máte nádherné karty emocionální rovnováhy, uzdravení, vstupu do nové životní etapy, na kterou dlouho nebo
na ten vstup do něčeho nového. Vy tady dlouho čekáte. Ty věci se tam dějí, jsou v pohybu. Řekla bych, že je to velmi blízko a je tady veliká radost na té kartě slunce. Takže opravdu radost, po které toužíte, kterou si užijete. Po takových těch strastech, které tady byly. Císařovna se sluncem, to je nádherný. Jo, ta jednička je skutečně nádherná. Máte vytrvat v tom, co jste započali, protože se k vám blíží veliká radost, velký příval takové hřejivé energie, vyrovnání se s minulostí, osvobození se, a tady opravdu je takové i znovu zrození. Vím, kdo jsem, vím, co chci, rozhodně vím, co nechci, ale my bychom to nevěděli, kdybychom si tím neprošli. Takže tady cítím velikou zralost, jak v té fyzické realitě, tak i duchovní. Jste tady opravdu na velice správné cestě, netlačte na sebe. Ta trpělivost je tady určitým způsobem na místě. Všechno má svůj čas, kdy to k vám přijde, ale opravdu ty věci se tady již dějí na pozadí. Je to potřeba být v klidu, být v rovnováze, nemyslet tolik na to, co vás bolelo, co se nepovedlo, propustit, odpustit, poučit se a jít dál, ale tady teda cítím nádherný příslib toho, že vy už jste v takových energiích, že si i podobně nastavené lidi budete přitahovat do života. Čeká vás tady nádherné, takové veselé, příjemné, rozjařené období, takže jednička moc hezká. Tak, máte tady tuto kartu. Odpoutej se a odevzdej. Žehnáme ti naší zářnou láskou. Uvolni své sevření a odevzdej nám těžkosti, které tak křečovitě držíš ve svých rukou. Otevři svou náruč a srdce naší lásce a pomoci. Přesně to tady cítím. Tady ta rovnováha, radost, růst opravdu je. Chce to jenom tyhle bolesti odevzdat, tolik nad tím nepřemýšlet, uvědomit si, co vám to dalo, jak moc jste na tom vyrostli, a otevřít se tomu novému krásnému, co tady k vám přichází, protože to bude pro každého z vás něco jiného, ale je to něco, co vás opravdu rozzáří, co vám vykouzlí ten úsměv na rtech a takový ten hřejivý pocit toho vnitřního štěstí. Takže jednička moc hezká, já vás zdravím a přeji krásné dny. Nádherný den, já zdravím všechny ty z vás, kteří volili tohoto andílka s hvězdičkou. Balíček číslo 2 má jediný dvě karty, prostě vypadly spolu, tak jsem je nechala. Sama nevím, co tam je, takže odhalíme si je na závěr výkladu. Vítám vás, zdravím vás, doufám, že se máte hezky, jste zdraví. Tak a podíváme se. Vzkaz andělů, vyšších bytostí, průvodců, co mají nyní vědět ti, kteří volili. Balíček číslo 2, co mají vědět teď a tady. 4 hole a 9 pohárů. Toto je nádherná energie sebeúcty, sebelásky, takového toho domova v sobě. 4 poháry na konci balíčku. Došli jste k tomu zřejmě přes nějaké ztráty a útrapy, možná prohry. Jo, to tady cítím, ale tady je někdo, dvojky, kdo se obrovsky našel, kdo se přijal a komu je se sebou samotným velmi dobře. Což je to nejdůležitější pro náš život. U dvojek tady cítím i, že jste se naučili pouštět určité situace a nebojíte se jít vstříc novým situacím, novým záležitostem, otevřít se tomu novému. Jak kdyby tady i cítím
Já chci žít a nechci ztrácet čas. Tak, tady máme kartu blázna. Očekávání, vyhlížení, takové jako nadšení pro něco nového. Takže tady i může velmi jako přijít něco nového, co vás velice potěší. Může se týkat opravdu i bydlení nebo setkání s někým velmi důležitým. Cítím tady únavu. Únavu, přetížení a možná kladení si překážek. Jo, i třeba těch mentálních, kdy často se říká, že sami sobě umíme být tím největším nepřítelem. Takže ty nové příležitosti sice po krůčkách, postupně, pomaličku, ale přichází tady. Osm mincí. Dvojky. Já tady cítím, že vám by se mělo v té realitě projevit něco, na čem jste dlouho pracovali, ať energeticky, ať fyzicky. Je to úplně jedno. Je to něco, co je dlouhodobé, čemu už vy možná ani nevěříte, ale ono vás to skutečně vede tam, kde vy máte být. Vede vás to do stability, opravdu ukotvení v sobě samotných, ale tady cítím i tu hojnost a finanční stabilitu. Prosím, na devět holí. Toto jsou takové hodně náročné, jakoby mentálně náročné energie. Jak kdyby vy jste si měli začít dovolovat skutečně jiné pocity, jiné smýšlení o sobě, o druhých, o vnějším světě. Tady vás opravdu brzdily vaše limity, vaše vnitřní limity, to, jak vy smýšlíte o sobě. Takové ty naše převzaté vzorce myšlení, chování, jednání. Prosím na kolo osudu, ať ho teda tady vnímám. Tady vypadl zase král mečů s královnou mincí. Nějaké vyrovnání, no nevadí. Může tady pro mnohé z vás být opravdu takové to cyklické navracení se do určité situace, do určitých vztahů, do určitých pocitů, myšlení, které vás tak jako stahovalo neustále dolů. Bralo vám to vnitřní sílu. Ač tedy tady v té horní řadě já cítím, že vy už to víte. Tady je zápal pro něco nového. Opravdu zápal, takový výbuch, tady cítím energie, nadšení pro něco. Něco, co začnete opravdu budovat, tvořit s velikou láskou. Ať je to nový domov, ať je to nová práce, nový projekt, podnikání, ale i nový vztah. Já se tady doplním u té dvojky. Tady je. Tak ta spravedlnost tady nakonec opravdu je. Pokud teďka poslouchají ženy, vy jste tady jednali, nemuseli jste všechny, ale mnohé určitě, s člověkem, u kterého jste díky vašemu stupni duchovního vývoje a vašim vibracím, přestože to mohl být vztah, nevztah typu trojúhelníku, neuzavřené minulosti, vy jste tady v tom vašem člověku vyvolali obrovské transformační změny. Tady vy jste opravdu někomu otevřeli srdeční čakru, otevřeli jste někomu takovéto proudění radosti, lásky. Možná to byl člověk, který sám na sebe byl velmi tvrdý.
a neuměl se přijmout. Ale tady zase vnímám, že vás ten člověk opravdu naučil té životní rovnováze, stabilitě. Tady teda ta dvojka, je tady taky to čekání, ta trpělivost. Prošli jste tam mnohými fázemi, ale tady opravdu cítím uzdravení emocí. Prosím na eso poháru. Jak kdybyste tady něco nechali opravdu plynout. Přestali jste na tom opět balíčku číslo 2. Mezitím jste nalezli svoji vnitřní stabilitu. Uzdravujete se tady. Je tady naprosté uzdravení emocí z minulosti. Může to souviset s člověkem, který byl vaším zrcadlem a vy jemu nebo jí zrcadlem. Ale opravdu jste tady způsobili někomu velmi silně tu změnu v myšlení, vnímání, takové odevzdání tvrdosti tady cítím. Královna holí. To mohl klidně tady být vztah založený na přitažlivosti, na vášni, ale něco velmi podstatného vám to dalo. Mohou tady k vám přicházet i nové příležitosti, takové ty jarní lásky, jako to všechno připouštím, ale doplníme si u té dvojky. Tady mám v balíčku číslo 2 obrovské jako silné osobnosti, které přes mnohé nezdary, překážky, takové ty prohrané boje, vy jste se tady nevzdali. A balíček číslo 2 ví, že je jenom otázka času, jen a pouze otázka času, kdy se vám ty sny a přání opravdu vyplní, ať je to cokoliv. Jo, jako vnímám to tady takto, ten vzkaz. A opravdu, jak kdyby tady bylo to potvrzení, pokračujte tak, jak jdete. I přes ty zádrhely a karamboly, které tady vnímám, protože skutečně vy se tady dočkáte, vy sklidíte to ovoce. A co tedy míří k balíčku číslo 2? Mák, tak to je nádherný. Tady opravdu mi to jde velmi v souvislosti s uchopením vlastního života. Přebírám za sebe zodpovědnost, neodevzdávám svoji sílu druhým a takové situace a takové lidi si do toho života budu přitahovat. Opravdu tady jako ta dvojka je o hodně, jo, o tom, kdy ano, mohli jsme být v roli oběti, mohli jsme být v sebelítosti a ty zkoušky se tady mohly tak stupňovat, že opravdu jste tady prošli třeba mnohými těmi fázemi přerodu, transformace, kdy vlastně jste zjistili, že tento postoj vám vůbec nic nepřináší. To je jedna linie. Ale druhá linie, která mi tady jde, že opravdu tam máte člověka, protějšek, vztah, který mohl být, řekla bych i jako poměrně duchovní. To duchovní pouto tady cítím, ty karty tady tomu odpovídají, ale ten člověk se nemohl nebo nechtěl pohnout. Tak tady opravdu ta příležitost k té změně přichází. Nebude to pro vás, pro všechny, ale tady opravdu někdo se pohne z toho odevzdání, toho vyselce. Tak, tady je urovnání něčeho a opravdu mi to jde do souvislosti s tou minulostí, kde mohla být veliká bolest i vlivem třetích osob ublížení. Přesto vy jste se nevzdali a
Byli jste i schopni tuto situaci opustit, nechat za sebou. Tady je úlevná a vítězná energie, takže to je moc hezké, ta dvojka. To říkám, tady opravdu byl člověk, který tak jako nevěděl, jo, buď měl za sebou těžké prožitky, nebo tam nebyla ta ochota se vázat, jo, je tady zkrátka takové to bilancování, analyzování situace u té vaší osoby, jo, kdo tam má, možná vlivy rodiny. Nerozhodnost, jo, tady mi to všechno tak jako jde. Ale tam mohlo být i velké trápení, které ten člověk si prožil. A co tady i u té dvojky cítím, tak opravdu vy jste tam již se nenechali opakovaně do té situace vtáhnout. A tím tady přišla ta rovnováha, to uzdravení. Nechali jste tu situaci spadnout, přijali jste to tak, jak to je. Chcete budovat něco pevného, tehdy to nešlo s tím člověkem, s těmi lidmi, proto vy jste se zaměřili na sebe. Jenomže tady k vám bude přicházet někdo velmi jako stabilní. Mám tady teda dvě ty energie, ale mně to tady jde do té souvislosti. Někdo již zralý, někdo, kdo ví, co chce a zároveň otevřený emocím. Netvrdím, že všichni tuto osobu musíte již mít v životě. Může to být pro mnohé z vás někdo skutečně nový, ale je to tady v nádherném naplnění, v takové té... To je takový ten vztah, po kterém toužíte, plný radosti, plný vzájemného tak jako sdílení, takové té vzájemné inspirace, co ke vztahu patří. Ale cítím tam, že bylo i nutné s někým se oddělit a uzdravit určité emoce. Jo, tady mohou být opravdu u dvojek nečekané změny, jak v příchodu těch nových záležitostí do vašeho života, tak i v přerodu určité vaší osoby, říkám, nebude to pro všechny, se kterou jste měli velmi jako hluboké pouto, díky té osobě jste se hodně naučili, hodně vyrostli, ale ta situace neměla mezi vámi zdravý základ, proto spadla. Jo, ale tady něco stavíte od znova, něco budujete od znova. Takže tady asi tak k té dvojce. Já ještě se tady chci podívat na velekněžku. Tak tady mám i obrovsky duchovně silné jedince, ať ženy, ať muže. Tady možná i vlivem nějakých utajených, mileneckých, povrchních vztahů vy jste se našli. Opravdu tady cítím lásku k sobě a takové tady mi jde i hřejivé teplo. I já si zasloužím žít tu hojnost, tu radost. Mít v životě opravdu to, po čem toužím. A to je nejlepší start opravdu k tomu, novému počátku a k tomu splněnému přání. Takže, ale i tady cítím, že mnohým z vás se v tomhle procesu s tou vaší osobou opravdu otevřela ta cesta i toho duchovního vývoje. Mně to tady takto jde, já to tady takhle cítím. Takže bylo to velice náročné. Velmi náročné. A můžete tam opravdu jednat s člověkem, který sám to měl velmi těžké. Nemusíte vy ty informace mít. No, tak tady jako opravdu dvojka zvlášť, no to říkám, velekněžka, devítka mincí a císařovna, to je nádherná, překrásná, úplně se tady rozplývám, to je nádherná prostě energie,
lidí, záměrně neříkám jenom žen, ať tady je žen většina, které se skutečně našly. Je to tady o sebeúctě, je to o sebelásce. Už nevstoupím do situací, které... Není to o strachu, bojím se jít do něčeho nového, to tady nevnímám, ale už nebudu vstupovat do situací, které znám a které předtím opravdu dopadly tou porážkou. Již vím, že si pro sebe zasloužím naprosté maximum a to byl ten růst. Tady vy vlastně v tomto nastavení, navíc tady je mák, si dokážete opravdu... tak jako by zmanifestovat cokoliv. Tam bylo důležité dojít k tomuto nastavení, takže dvojka úplně nádherná. Co tady máte ty dvě karty? Tak nádherné dvě karty. Máte tady lásku a vyslyšenou modlitbu dvoječky. A to je přesně to, jak mi to tady jde. Skrze sebe vy přitáhnete to, po čem toužíte, ať je to cokoliv, protože tady je v symbióze jak ta smyslová, rozumová rovina, tak i ta duchovní. A myslím si, že opravdu by se vám mělo i v té hmotě velmi dařit po finanční, po kariérní stránce. Láska. Zaplavujeme tvé srdce i mysl láskou k životu. Důsledkem tohoto nového probuzení se k životu je tvé rozhodnutí vstoupit do romantického či milostného vztahu a radovat se z něj. Dovol si bez zábran oslavovat lásku ve všech jejich nádherných aspektech. Takže i to tady pro některé z vás bude tím splněným snem, na který čekáte. A je to tady ve vítězství. Opravdu cítím, že se vyplatí si na to počkat. Vyslyšená modlitba. Tvé modlitby i pozitivní očekávání byly vyslyšeny. Pracujeme na této záležitosti spolu s tebou od samého počátku a přitom bdíme nad tebou i nad všemi zúčastněnými. Zůstaň na své nynější cestě, protože tě dovede hodně daleko. A to bez pochyby, tady s těmi energiemi. Nádherné, opravdu klobouk dolů před vámi, jste úžasní. Já vím, že to nebylo lehké, ale toto je nádherná kombinace karet. A tady jako opravdu vy si velice zasloužíte tu odměnu. Takže ať se splní vaše sny, pro každého říkám něco jiného, ale tady máte jasné potvrzení od andělů, že vaše vyslyšená modlitba je vlastně na cestě k vám. Mějte se krásně. Nádherný den, já zdravím všechny ty z vás, kteří volili andělská křidílka z peříček, balíček číslo 3. Moc vás vítám, zdravím, doufám, že jste v pořádku. Tak a prosíme, anděli, duchovní průvodce, zdroj, univerzum, co tady a teď mají slyšet ti, kteří volili třetí balíček. Vzkaz teď a tady. Teď a tady, když si vzkaz spustíte, co je pro vás důležité. Sedm pohárů. Tady se možná rozplynuly nějaké vaše iluze. Možná se zhroutily situace, ve které jste věřili. Je tady, cítím na těch dvou kartách něco, kdy vy si určíte jasný směr a zažehne to ve vás novou jiskru.
ty příležitosti tady se nejprve budou tvářit velice nenápadně, jako takové opravdu kapičky. Jak kdyby něco vám tady bylo dávkováno velice pomalu, postupně, až tak jako v té realitě možná neviditelně. Je tady troječky potřeba, aby opravdu vy jste byli v klidu, ať vás tam rozčarovalo cokoliv. Tady je volba životního směru, rozcestí. Ať jste tady zažili jakékoliv nečestné jednání, zbabělé podvody, zrady, já tam cítím s tím esem holí, že to je přesně to, co se stát muselo, aby vy jste se ocitli tady na té startovní čáře a opravdu si zvolili třeba i nový životní směr. Možná i, jak to mám říct, i nové myšlení mi tady skáče. Tady mincí 10, mincí blázen, to jsou velekněžka a vůz, tak trojky. Vy jste tady v takové situaci, kdy jste obrovsky rozčarovaní. Něco vám tady ublížilo, něco vás tak jako zradilo, někdo něco. Nevíte úplně, co si o té situaci máte myslet. Máte pocit, že to něco krásné tady snad už pro vás ani není. Jo? Jste velmi takový, netvrdím, že všichni, ale někdo určitě takový rozpolcení. Ale to nové vám je tady zahaleno. Tady na té mírnosti a kartě soudu se od vás opravdu očekává ta naprostá důvěra ve zdroj i v sebe samotné. Nebát se tu situaci tak jako odevzdat. I na té dvojce holí tady cítím nebát se zastavit, pokud to potřebujete. A ty další kroky ani ne tak si dobře rozmyslet, jako dobře procítit, aby byly v souladu s vámi samotnými. Ta harmonie vnitřní tady je neskutečně důležitá. Pro vás tady totiž je velmi změnové takové období životní, které značí veliký přerod. Je tady potřeba ten klid, to sklidnění, ta víra, ta rovnováha. Tady totiž opravdu vstává fénix z popela. Vy, kteří jste tady byli v takové určité nejistotě, rozčarovaní z různých reakcí, z různých situací. Možná budou mít společného jmenovatele ty situace a to, že tam nebyla upřímnost, že tam nebyly ty situace čisté, ty vztahy čisté. Velmi tady i u trojek cítím, abyste se skutečně jako naučili naslouchat vaší intuici, protože vy ty signály tam máte a vy je i vnímáte. Možná před nimi zavíráte oči. Tady k vám jde něco na ese mincí. To může být jakákoliv nová stabilní příležitost, která vám otevře nové dveře. Nebojím se o vás finančně, když opravdu vy budete v té rovnováze. Tady i po té finanční stránce vám jde stabilita, jistota. Je to teda karta domova, rodiny, ale s tím esem mincí tady cítím příležitost, která bude asi pravděpodobně nová. Nebojte se skočit do toho nového počátku, do té nové příležitosti. I kdyby tady přišla třeba nabídka, příležitost, která třeba můžete mít strach, já to neznám, já jsem to nikdy třeba
nedělala, nemám s tím zkušenosti, nebojte se tomu, jo. Tady cítím i tu dětskou takovou hravost, přijmout to, že všechno se děje v našem životě z nějakého důvodu. A tady je to opravdu o tom přijetí, osvobození se, protože toto nejsou, jo, úplně energie, ve kterých bych měla pocit, že by vám bylo nějak skvěle. Tady to, co jako přichází, a možná i ta intuice vám to říká, že to bude stát za to, ty změny. Vy to jenom máte pochopit, jo, že vás to vede do změn a možná tady přehodnotit nějaké své uvažování. Jo, otevřít se radosti i přes veškerou zátěž, kterou cítíte. Jsou tady i lidé teda se zdravotními problémy a zkusit opravdu se dostat na tu devítku mincí. A teď to nemyslím ani tak jako v souvislosti s materiálem, ale opravdu v souvislosti s tou důvěrou, protože ty příležitosti tady pro vás jsou. Tam bylo nutné, aby vy jste se od něčeho osvobodili. Teď vy to ještě nevidíte, ale ty příležitosti tady k vám jdou a mohou přinést i velmi dobré hmotné zabezpečení. Prosím, já si to eso mincí dám takhle. Prosím na eso mincí. Takže ta desítka holí tady opravdu vypadla. Je to pro vás nesmírně těžké, možná jste na všechno sami, ale vy tady skutečně směřujete do velikých změn. Ten vůz může značit i přesun z místa na místo, stěhování, ale velmi jako podstatné změny. Tady on ten vůz značí i symbiózu rozumu a srdce. To, co vy teďka trojky vnímáte jako prohru a pláčete nad tím a máte pocit zmaru, je něco, co vás opravdu, přestože to nevidíte, tady vede k tomu, po čem toužíte, co jste si možná manifestovali. Jen ta cesta je zatím taková dlouhá a možná klikatá. Jo, to tady cítím u té trojky. Prosím na vůz, tady nám něco, no tak ona ta hvězda nám tady vypadla. Troječky, vy opravdu, vy jste tady citliví, vy jste empatičtí. Srdíčko na dlani, někdy možná až moc, někdy až tak jako, jo, znám, někdy až tak na doraz vlastních sil. Což jste se měli naučit, že tak toto nejde. Dostali jste se do takového přetížení, že už víte, že to takhle dál nejde. Ale od vás se teďka tady očekává to sklidnění, ta důvěra, ta vnitřní rovnováha. I takový ten pocit, je o mě postaráno, ty příležitosti ke mně přijdou. A přinese vám to tady i to, co se stalo, a vy teďka tak nevnímáte, vám tady přinese obrovské osvobození pro váš další život. Tak toto tady vnímám v té trojce. Zbavení se obrovské tíhy. Spravedlnost. To, co opravdu jste dali do různých situací, různým lidem, a přesto se vám tam dostalo jen velmi málo nebo téměř nic zpět. A stojíte teďka na tom rozcestí, co já dělám špatně. Ta spravedlnost s hvězdou tady říká, nepochybujte o sobě, to vyrovnání tady přijde. Naleznete mnohem pevnější stabilitu i víru v sebe. I nové lidi pro váš život, velmi přejícné lidi, se kterými se budete cítit velice v bezpečí, balíčku číslo 3. Jsou tady nové spolupráce, možná nová přátelství. Ano, něco tady pro většinu z vás skončí nebo skončilo, ale je to něco, co opravdu vás tady vede do nečekaných nových situací. Je tam i tedy propojení se zahraničím, pro některé z vás, ale něco vás tady velmi potěší. Velmi.
A jde mi tady i to důležité setkání. Jo, vy jste tady vedení, ať se vám to možná teď v tuto chvíli nezdá. Prosím na spravedlnost. Tady já velmi cítím velekněžka. A to vyrovnání tady obzvláště je tehdy, pokud jste. Ano, pokud jdete v souladu se svojí duší, to tady vnímám velmi. Zvláštní kombinace. Já tady cítím i o to otevření dalších, zkrátka duchovních levelů, duchovních směrů a cest u té trojky. Ještě poustevník, velká moudrost. Vy jste se tady odevzdávali lidem a situacím, kde jste zkrátka jako podle mě, jak já to tady cítím, vůbec neměli být. Tady totiž vysměřujete tam, kde budete náležitě oceněni. Bude to vůči vám fér, bude to v té stabilitě, v jistotě, v zázemí a tam teprve vy budete moci být těmi, nebo tou tím, kým skutečně jste. Tady je to duchovní moudrost, staré duše tady budu mít a to vy tady máte pochopit. Tady ta trojka je o velice podstatném životním pochopení. A to je takové to cink, ráno se zbudíte a najednou to víte. A odcházíte z té situace, která je zahalená, nečestná, zakalená a jakákoliv. Jo, ty rozbouřené vody vy tady opouštíte a nalézáte ten klid. Možná i přehodnotíte vnímání partnerství někteří, protože tady i v souvislosti pro dámy s těmi muži bylo spoustu, pardon, já se omlouvám, bylo spoustu trápení takového. Vy tady můžete, já tady cítím s tím rytířem pentaklů, opravdu naprosto přehodnotit skrze tyto prožitky lidi, kteří vám budou přicházet do života. Možná se otevřete někomu, komu byste dříve třeba, co se neotevřeli, to ani tak nevnímám, jako že byste si možná těch lidí ani nevšimli. Trojky, takhle to tady vnímám. A jak kdyby je tady takovéto puštění té situace a já se na to na všechno můžu vy. Mě už to nebaví prostě pořád bojovat, pořád se o něco snažit, o všechno žebrat, všechno si zasloužit. Ne, jo, já chci tady taky, aby mi bylo dobře. Mám na to právo, zasloužím si to, aby mi bylo dobře, jo, takové zdravé naštvání. Kdy vy skrze tu úzkost, takovou tu temnotu, ty pocity určitého přežívání nalézáte sebe. Vy jste potřebovali zadupat až tak hluboko někteří vlivem těch různých situací, abyste nejenom na čas jako tak byli sami, hodně se sebou, ale právě to, abyste došli trojky k tomu uvědomění. Vy se tady máte skutečně pokusit co nejvíce uvolnit, osvobodit od těch takových myšlenek, které vám jo, na té sedmičce poháru jenom
tak jako zakalují nejenom ten rozum, ale i to emocionální prožívání. Co se mnou bude dál, kam mám dál směřovat, jaký směr si mám vybrat. Tady něco totiž k vám má přijít. Je to ESO mincí, takže stabilní příležitost, která se tam pro vás chystá, bude teda o velikých změnách, ale spravedlivých pro vás. To tady vnímám. Ještě na to ESO mincí se podívám. Ale chce to ten klid. A wow, tu vyrovnanost. Takže je tady síla. Síla i zkrocení těch vašich strachů. Tady velice potřebné, protože nejste žádný a slunce na konci, to je nádherný. Jo, tady mi jde taková hřejivá, opravdu letní energie. Takže ne nic zdlouhavého. A tady některým z vás se ve velice brzké době, už klidně v období toho teplejšího období, nějaké plus minus 4 měsíce, může velmi podstatně změnit život. To tady cítím u balíčku číslo 3. Opravdu tak jako zkusit se tady trojky uvolnit. Je to nesmírně tady důležité. Takhle to vnímám. No. Krásný, hraj si. Tady i je to esoholí, takže pokud tam milujete cokoliv kreativního, u čeho si odpočinete, co vás tak jako nabíjí, směle do toho. Hraj si. Naše drahé dítě, je čas, abys na chvíli zanechalo práce. Neboj se, dohlédneme na to, aby všechny tvé povinnosti byly splněny. Hravost, veselí a smích pozvednou tvou energii a ty se navrátíš k práci s novou motivací a doplněnou energií. Řekla bych, že kartička hodně jako rezonuje s výkladem. Opravdu, ať je tady cokoliv, o co jste se snažili, vycházíte z toho jakkoliv rozčarovaní. Dovolte si nyní ten poklid, tu rovnováhu, netlačit na sebe, shodit tu tíhu a být opravdu v té důvěře, v ty změny, které tady cítím a jsou velice, velice radostné, ale chce to opravdu být v té síle, v té důvěře. A cítím tady nedupat sami po sobě a nenechat po sobě dupat. Tady totiž je slunce se sílou, takže ve vás je ta energie opravdu velice silná, proto jste si možná přitáhli i určité velmi jako zatěžující zkoušky, ale tady vás to opravdu vede do velikých změn, které jsou ve splněném přání a ve veliké radosti. Takže já gratuluju balíčku číslo 3, opatrujte se, hrajte si a mějte se krásně.